Připrav se, tep se zrychluje, adrenalin pumpuje v žilách a hráč v tobě po celém dni konečně ožívá. Ať už radši projíždíš cílové rovinky, rozhoduješ zápasy, nebo se vracíš v čase, Alza ti přihraje přesně to, co k tomu potřebuješ. Kup třeba výkonný Lenovo notebook a tablet v jednom s dotykovým displejem, nízkou hmotností a operačním systémem Windows 10. Probuď v sobě hráče na alza.cz.